Tópico. Como é que Tom Čo. Rozbiješ si hubu. Tom Čo. To se nepapá. On se jde podívat, co dávají v televizi. To se nepapá. Ale to se taky nepapá. To je zábava v tom chodítku, vy. To by půl, Hypernova. To je ostrý. To by se ti něco stalo. Další Hypernova. To Miko. No, teď tě jde nakupovat, tak ale se už musí... Kvele, no, koukni na hračky. Tomičku, to se nepapá. Puta, puta. Ale to se taky nepapá. To čo? Tomiku. Už je to tu pro tebe nebezpečný, co? Au, brada. Au, viď. Pouchnu se. Jak ty si vyrazíš ty zuby, který máš teď čerstvě? Tomi, Tomiku. Ty se stejně jednou vyrazíš. Jak na pérách. Tomi. Jo, ty se bouchneš. Ty máš z divokých vajec. Randami. Rozbiješ si hubu. Tomi, Tomiku, flaška. Ježi.